lidem. A dneska jsem tady jenom já, protože jsem našel do školy jenom kvůli tomu. To a kvůli tomu brýle. Sedím tady doma sám. Takže tady mám svůj počítač na tu, na které jsme chtěli natáčet tato. Ale... No to nešlo dát na YouTube a na mobilu to doma, takže jsem rád. Děkuji, Daniel. A chci říct jenom takovou věc. No. Nevím, jestli budem to na chvíli nějaký videa říkat, že bych to první video, že bych si zatím budou krátký videa, protože nevím, jestli jako, protože jsme ještě tak na to trošku malý, ale jestli chci to rozsvítit, já vám rozsvítím a já půjdu teda kickboxovat, takže si nám dám, takže si nám dám kickboxerky a chtěl bych říct za chvilku, tady. Jsem tu. Já vám ukážu. Ty musíme jít pořádně nazad. Takže. Půjdem na to. Bylo asi pro všechno dneska všechno. A jestli byste chtěli další videa, takže bychom mohli nějaký natočit. S nějakým mám třeba s Jirkou Králem, nebo na počítači nějaký hry, kde byste chtěli. Třeba Agar bychom mohli natočit. No a to by bylo asi všechno a já se jdu teda vyspat. A teda, tady já spím. Tady máte i moji postel. Tak vám ukážu, jak. No a je to 5minutový video.
Go už je tady, takže bych to mohl stopnout. A něco natočím třeba s Láďou. Zase nějaký videa natočíme spolu. Takže ahoj.